Tak se rozdělíme, ne? Jo, uděláme si intro fotku, když už jsme No jo, jasně. všichni, tady tak nebylo bliká, takže když bychom se tady tak pěkně sehodili, tak by to bylo... A pásky mám ještě taky tady. Tak jo, pojďte na věc. A ti půjčím tu optiku. Dneska si zalovíme. Já se postavím za tesím, hele. Ať si všichni myslí, že jsi můj mladší bracha. Jo. Ty vole. To si ho brácha, hej. Vždyť jsi strašně hnusnej, ty nevypadáš jak já. Au, vole. Kvůli tomu odozví. Je teda náš cíl, nebo co? Náš cíl je vybít. A tady budeme dávat. Každý tým má 15 životů. Když umřete, tak půjdete sem a uděláme tady na šutr čáru. Musím jažit gumáky, ty vole, a jít tím potokem. Dávej bacha. Abych nezaučel? Já jsem ještě nikdy nikam nespadl. Zatím. Zatím, no. Musíme je obejít, to si víc. Asi půjdeme rovně, když tak se rozprostřem, až na ně narazíme, protože je to celkem úzká mapa. Miro, pojď. Natáhneme to zleva. Nebo to aspoň zkusíme. Mám! Wow, tak to bylo fous. Drž se na zemi. Jsou tam za cestou v lese, v tom houšti brutální. Vpravo. To slyšíš. Ale... A hlavně tě nedostanou. Mám! Sakra jak? Musím trochu kameramana. Jo, jenom na péra. Teď ten člověk stojí, jo, to je kameraman. Počkej. Yes! Nevím, kdo dostal, ale dobrá práce. To je jeho problém. No, tak kamera. To je Čakův problém. Vlastně problém je vyřešen. Přesně. Dostal. Tady za vodou je kyca, za velkým stromem. Přebíhá! Shot! A to byl krásný případ. Koťáku, chceš si zaběhat? Protože se jdem zaběhat. Přes cestu do lesa. Já poběžím první, možná mi dostanou. Když tak... Co? Teďka je to cesta. A tady kousek potůček. Já tam naběhnu. Možná chvilku počkej a pak pojď za mnou, jo?
Jestli se chceš posunout, tady je super koryto, schovaj se tu. To zní jako krycí palba. Super. Ještě to má pojistku všechno. Ty vole, to je dobrý nůž. Ještě ho tam vrátím. No je tata, ona šla v práci pod stolem. Jak vyklízel regály. Super. Ready for action. Jdem nakopat zadky! Jak to vidíš? Že se vrátím a zalezu do lesa, protože to je velká nevýhoda. Tady stačí, aby... Jo, však klidně běž, jestli chceš. Ale tady je fakt dobrá pozice. Já? Jako bych to neřekl. Ještě jsem se stáhl. A tak dostal jsem 2, že? Dobrá hra. Ty vole, mraky lidí. Myslím, že tak 6. Já jsem měl čárek. Jo? Já jsem vystřelil celý točák. Tak 6 snad. Ty vole, ale jednou jsem se naklonil a teď slyším takové žbloňk. Říkám, to je divné, podívám se. Samozřejmě vysílačka na dně říčky.